Za Horáckou Slavii přišel utkání za hráče hodnotit Matouš Hrubec. Matouši, jaké to bylo utkání z tvého pohledu? Tak bylo to utkání hodně bruslivý, bylo to hodně obruslení. Vlastně byl proti nám kvalitní soupeř, což jsme věděli už od začátku, snažili jsme se na to připravit a myslím si, že jsme nepodali špatný výkon, akorát jsme se potom nezvládli jsme dohrát ten zápas do vítězního konce. Benátky zdálo se od druhé třetiny začaly přebírat otěže zápasu a ty třetí třetiny o nich se ví, že mají asi nejlepší z té jejich pasáže hry, tak upozorňovali na to třeba trenéři. Jo, tak určitě jsme tady tohle všechno věděli, byli jsme na to připravení, pak vlastně jsme se dvakrát nechali vyloučit a tu třetí třetinu jsme nezvládli. Bylo důležité, že jste ve druhé třetině inkasovali na 3-2, což možná byla škoda z toho pohledu, že jste do třetí třetiny nešli s takovým klidem, jako jste mohli jít. Asi určitě, no, je to jedna z těch mnoha věcí, co obsahovalo to, proč jsme to ve třetí třetině nedotáhli. Benátky hrají v euforii, to na nich bylo vidět vlastně už od té druhé třetiny, co jste měli jako odpověď na tu jejich hru, protože je zdobý pohyb, opravdu ta bojovnost tam padalý do střel. Tak my jsme si říkali, že musíme hodně bruslit, napadat je, hrát dobře vlastně takticky, na což jsme se připravovali a bruslit, dohrávat, hrát tvrdou hru. Věděli jsme, že to bude dneska bolet, že se to bude řezat. Takže tak, no. Ty jsi v Třebíči krátce, jak se ti tady líbí? Myslím, že jsi měl přijít už dřív, ale jestli mám správné informace, tak tvoje zranění to nějak přerušilo. Jo, já jsem měl vlastně přijít už dřív na zkoušku s tím, že potom jsem dostal toho stroma v Budějovicích, tak jsem byl v nemocnici a hned na to jsem dostal vlastně koronavirus. A když z toho jsem se dostal, tak v Třebíči byl koronavirus, takže se to protáhlo o nějaký 2 měsíce. A líbí se mi tu moc. Je tady super parta v kabině, kluci mě přijmuli skvěle, nemůžu si to tu vynachválit, moc se mi to líbí. Měl si určitě informace taky od bráchy, od Šimona, který tady, když si velice úspěšně působil, tak to ti o Třebíči říkal? Jo, tak říkal, že Třebíč je srdcovka jeho taková, že tady vlastně i kustodí, všechno se tady pomalu nezměnilo, takže brácha věděl, kdo tady je a voláme si každý den, no, řešíme různé situace, on fandí mě, já fandím jemu a bavíme se o tom, no. Šimone, jsem rád, že jsem, tak teď jsem to spletl, to jsem chtěl říct, jsem rád, že jsem to nespletl, Matouši, děkuju za ohlasy a přeju více štěstí příště, děkuju. Děkuju, nashledanou.